krásný. Hezky to tam dál. Pojď zkusit ještě další. Nové diváci, chcete vidět ještě další? Pojďte to, Tome! Jdeme na to, amatérský strongman Tomáš Cikora. Pěkný. Super! Pojď za mér! A přijal pozvání do profi strongmanů. A rozhodně ho musí litovat, protože zatím se předved. Pojď, chopej, Tome, chopej. Pojď za mér, za mér! Přístosti. Stopem, pojď na to, Tome. Pojď, máš na to, dělej. Dělej, pojď. Bohužel to je neplatný pokus. Závodník musí to auto nahoře podržet, aby proplej, nesmí být pokrčený a... Cikora z Brna, pojďte ho podpořit. Pojď. Pojď, pěkně. Není to jednoduchý, má to nahoře a máš uvidíme, to, co je oslovená. Máš to tam, pojď. Tak. Jedna. Hezký. Ještě. Zatím máme nejvíc při opakování, pokud se nepletu. Pěkně. Tomáš má ještě, silná ještě, pojď, rada. Pojď. Tři. Super. Ještě jedno. Čtyři. Ještě jedno. Čtyři. Čtyři. Pojď. Máš na to, pojď. Ne. Pěkně jdeš, Tome. Pojď. Stopek. Pojď. Hezky jdeš, hezky jdeš. Pojď. Pěkně. Amatérský strongman, který přijal výzvu a nebál se toho jít do toho se svými zkušenými a staršími kolegy, silnějšími. Pojď, máš na to, pojď! Pojďte dělat, si podpoříme ho, už to půjdou. Hezky, šlapej, šlapej, šlapej! Pojď, zaber, pojď na to! Pojď na to, zaber! No už doneseš do toho chvíle, to, už jenom kousek! Pěkně jdeš, pěkně jdeš. Pojď, posledních 5 metrů. Pojď, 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 ještě kousek. Pojď. A dělej, Tome, šlapej, šlapej, šlapej. Pojď, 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 kousek, dělej, pojď, pojď. Dělej, opci se do toho.